Údajně jsi viděla nový klip kapely The Rocks? No, klip jsem viděla, ale nesmím o něm mluvit, nesmím prostě nic prozradit. Jediné, co můžu říct, je to fakt dobrý, je to fakt dobrý. No to si nám toho moc neřekla. Pomáhala jsi jim s tím klipem, jakože se zase svlíkla, jak bývám tvým zvykem, promiň. No, já jsem přišel za klukama a že jim jako pomůžu s tím klipem, no, ale všema pořád tím jeho prstíčkem, ne, že nám tady do toho budeš kecat, jo, ale já jsem neměla v úmyslu jim to prostě kazit svojí tvorbou. No, jak se aspoň jmenuje ta písnička? Písnička se jmenuje Zpátky, no. Nikdo nic neslyšel. Teď nám to. No, co ti mám na to říct, no? Dejte se překvapit, bom. OK.